Dobrý den, přátelé. Máme čtvrtek 26. srpna a do konce roku nám zbývá pouhých 127 dní. Pomalu začínáme stříhat letošní metr. Ostatně, když se podíváme na vývoj počasí, tak se ani není čemu divit a jeden má pocit, že léto skončilo uplynulou sobotou. Ovšem dnešní den je jistě rozářený nositelům křesního jména Luděk, Luďka, či Ludiše. Všem tedy ke jmení nám přejeme vše nejlepší a zmíníme se jen ve zkratce k původu a významu jména Luděk a jeho ekvivalentů. Co se charakteristiky jména Luděk týká, tak se jedná o sice prosté jméno, ale dělá z nositele slavného bojovníka. Pak je tu ještě jedna varianta výkladu tohoto jména a to je ta, že muž jménem Luděk oslavuje mír. Jméno tak dává jeho nositeli neomezené možnosti, má sílu k boji, ale dokáže si vážit i míru. Podíváme-li se na původ jména Luděk, pak může mít slovanský nebo německý původ. Slovanská verze výkladu nás zavádí ke jménům Ludomír či Ludoslav. Šlo by tak o odvozeninu těchto jmen a překládalo by se jako tato jména tedy jak již bylo naznačeno, jako míru milovný či mír oslavující. Další verze výkladu jména, ta, která mu přisuzuje německý původ, jej spojuje s německým jménem Ludvík. Význam jména by pak byl slavný válečník nebo proslavený bojem. A tady je význam v přímém protikladu mezi slovanskou a germánskou interpretací. Ostatně nic nového pod sluncem. A jen tak pro doplnění, i když už to bylo řečeno, ženskou podobou jména je Luďka. Ovšem dnešní den má ještě dvě významná výročí. Obě jsou tragická pro naši státnost. V tento den, označovaný jako Den nebo také Svátek svatého Rufa, padly ve významných bitvách dva čeští králové, Přemysl Otakar II. a Jan Lucemburský. Přemysl Otakar II. v roce 1278 na pravém břehu řeky Moravy mezi vesnicemi Dirnkrut, tedy Suché Kruty, a jeden při bitvě na Moravském poli. A v roce 1346, během stoleté války, kdy angličtí lučištníci porazili těžkou francouzskou jízdu v bitvě u Kresčaku, Padl v boji český král Jan Lucemburský, stojící na francouzské straně. To je pro začátek vše a my vyplouváme. Hned na začátku se podíváme do Zvědavce. V něm je článek, který autorka Johanna Ross nazvala Zapomeňte na svobodu, Skocko je zastáncem totalitního liberalismu. Ten článek původně vyšel na stránkách Global Research. Svoboda je velmi skotský pojem. Mel Gibson ji slavně vykřikl ve filmu Statečné srdce v roli skotského bojovníka za svobodu Williama Volose a vždy byla ústřední hodnotou hnutí za nezávislost. Byl dokonce zmíněn v jednom z největších skotských historických dokumentů v Arboratské deklaraci z roku 1320, v níž skotská šlechta usilovala o to, aby papež uznal zemi jako nezávislý stát. Stálo v něm. Nebojujeme pro čest, bohatství nebo slávu, ale výhradně za svobodu, které se žádný pravý muž nevzdá a položí za ní i svůj život. Silná slova. Přesto by se dalo odpustit, kdyby si někdo myslel, že Skotsko zapomnělo, co svoboda znamená v praxi. Je ironií, že vláda jejíž deklarovaným cílem je vymanit se ze spárů Unie, si pojem svobody vykládá zvláštním způsobem. Vztah současné skotské vlády ke svobodě projevu je velmi problematický. Nejprve jsme tu měli případ Grega Maryho, bývalého diplomata a aktivisty, který neúnavně vede kampaň na podporu Juliana Assange. V současné době sedí v edimburské věznici, protože byl stíhán za psaní blogu o procesu s Alexem Salmondem. Na svou obhajobu tvrdil, že nezveřejnil žádné informace, které by již nebyly veřejně dostupné. Přesto byl odsouzen k osmi týdnům vězení což je všeobecně považováno za bezprecedentní a politicky motivovaný čin. Dále je tu případ Marion Milárové, feministky, účetní a matky, která na Twitteru vystupovala proti transgenderismu a byla obviněna podle zákona o nenávistných sděleních. Obzvláště jí vadil vliv transgenderského hnutí, které označila za dravý kult na děti. Za několik tweetů, v nichž vyjádřila své pocity v této věci, byla zatčena a koncem tohoto měsíce ji čeká soud. Její příznivci, z nichž mnozí jsou součástí skupiny For Women Scotland na Twitteru, ji považují za něco jako mučednici za práva žen ve Skotsku a začali tweetovat pod hashtagem Women Want hash, přičemž slovo hash je skotské slovo, pro probít sticha. Ve Skotsku panuje skutečné znepokojení nad tím, do jaké míry pronikla do vládní politiky lobby transgenderových a LGBT plus osob. Minulý týden se objevily titulky novin, když minister školství zveřejnil nové pokyny, které umožňují dětem již o čtyř let změnit ve škole pohlaví, a dát si jiné jméno, pokud si to přejí bez souhlasu rodičů. Pokyny rovněž navrhují, aby možnost her pro děti na prvním stupni byly genderově neutrální, aby knihy a pomůcky obsahovaly transgenderové osoby a aby se školní děti účastnili pamětních dnů transgenderu. Uvádí měsíc historie LGBT a den viditelnosti transgenderu. Kromě zřejmých problémů, že děti jsou manipulovány a nuceny řešit otázky, o kterých nejsou psychicky připraveny přemýšlet, a že jim stát bere základní rodičovská práva, je zde také otázka, jakým způsobem skotská vláda tyto rady získala. Nedávno byla na toto téma vyvrácena infografika vytvořená skotskou vládou, neboť jeden z uživatelů Twitteru upozornil na chybnou interpretaci údajů. Zdá se však, že pro tyto ideologicky zaměřené liberální bojovníky na faktech nezáleží. Ani na veřejném mínění nezáleží. V průzkumu, který provedla rozhlasová stanice Talk Radio a v němž se ptala, zda lidé souhlasí s novým skotským zákonem o změně pohlaví u dětí mladšího školního věku, se totiž 98% respondentů ze 24 600 vyjádřilo proti. Pokud žijeme v demokracii, jak je možné, že je takový zákon přijat, když s ním naprostá většina občanů nesouhlasí? Jak je možné, že každý, kdo se postaví proti tomu, že vláda vychází vstříc transgenderové lobby, je pokárán nebo v horším případě zatčen? Vezměme si například Ruth Vizhartovou, skotskou novinářskou veteránku, která se odvážila otevřít tuto otázku v nedávném článku. Odvážně napsala, musíme mluvit o únosu. O únosu vládní politiky vokálními aktivistickými skupinami. Únos základních vědeckých poznatků, únos anglického jazyka, únos rodičovských práv. Ptala se, proč transgenderová komunita, která představuje asi 1% populace, prosazuje své zájmy na úkor všech ostatních menšinových skupin a práv ženské populace, která tvoří nejméně 50% populace? Vizhartová uvedla názorný příklad rozhodnutí skotské vlády instalovat v posledních letech ve svých budovách genderově neutrální toalety – to ve skutečnosti znamenalo zrušení řady záchodů určených pouze pro ženy, protože prostor byl omezený. Ruth Hartová, ačkoliv je za svůj názor označována za transfobní nejen komentátory, ale i politiky, má ve všech těchto bodech naprostou pravdu a je rozumná. Tímto způsobem dává hlas velkému počtu skotů, kteří se bojí otevřeně vyjádřit své názory ze strachu z pronásledování. Na konci svého článku Vizhartová cituje biologa Chryse Wrighta, který říká, že pokud se biologické pohlaví masově popírá, stáváme se rukojmými chaosu. Nemůžeme si prostě dovolit ztratit naše kolektivní pouto s realitou. Chaos však není to, co mě znepokuje, spíše naopak. Zdá se, že zažíváme typ vysoce organizovaného autoritářského liberalismu, který zasahuje do soukromého života každého skotského občana. Stejně jako ve Třetí říši budou mít nyní děti blíže ke státu než ke svým rodičům. Podle zákona o nenávistných projevech, který byl předložen na začátku tohoto roku, může být dokonce i to, co se řekne u kuchyňského stolu – Nahlášeno úřadům, pokud to bude považováno za diskriminační. Mnohé vrstvy společnosti, včetně katolické církve, poukazovaly na to, že takové kroky poškozují svobodu projevu a jejich volání bohužel narazilo na hluché uši. Zdá se, že koaliční vláda SNP a Zelených má za úkol učinit ze Skocka maják liberalismu. A bude pravděpodobně pokračovat v prosazování trans a LGBT agendy za každou cenu. Je to samozřejmě politicky motivované, tím, že se distancuje od konzervativní vlády ve Westminsteru, může voličům ukázat, že hodnoty Skotska jsou drasticky odlišné od těch anglických a učinit se tak atraktivnější pro liberální mládež, což se jak doufá promítne do většího počtu hlasů SNP u volebních uren. Není náhodou, že skotská vláda snížila ve Skotsku věk pro účasti ve volbách na 16 let, aby získala větší podporu pro nezávislost. Odvrácenou stranou je však to, že tím trpí svoboda projevu. Ze zastánců tradičních rodinných hodnot se stávají transfóbové. Lidé vyjadřující svůj názor jsou zatýkáni a dokonce zavíráni. To není svoboda, o které skočtí aktivisté za nezávislost po století snili. Autoritářská vláda, které se skočtí nacionalisté chtějí zbavit, je možná blíž, než si uvědomují. Nyní se přestěhujeme na východ Evropy a na řadě je Jan Campbell, práce za tři kopějky. V kontextu obsahu části věnovaných pravdě a Rusku s poznámkami k zamyšlení se nachází logicky i třetí sovětský výrok. Práce za tři kopějky. Co by vláda České republiky a Evropské unie neslibovali občanům v oblasti zvýšení mest a udržení životní úrovně a její kvality v budoucnosti, skutečnost bude jiná. Nůžky mezi bohatými a chudými se budou ještě více rozevírat, Napětí a represe ve společnosti budou posilovat a marnost v obětí narcismu, agresivního ticha a vládních represích bude metastázovat do všech oblastí života. Bude přitom vyžadovat nový typ řízení státní zprávy, nového typu zbídačené společnosti. Proto metaforu práce za tři kopějky je potřeba brát vážně. S pravděpodobností hraničící s jistotou, se stane obrazem povolební reality, i kdyby měla vláda mít možnost chlubit se minimálním zdou nebo důchodem ve výši 35 tisíc a více korun měsíčně. Obraz práce za tři kopějky se stane tmavším a nesrozumitelným pro širší veřejnost při přenosu logiky událostí v září 1939 na východ k Tichému oceánu při současném uvědomění si, že atomové zbraně jsou to poslední, co kognitivní kapitalismus dovolí použít, protože tzv. hybridní válka má i nadále formovat budoucnost a život na planetě. Co mám na mysli? Moskva a Tokio mají nevyřešené teritoriální spory spojené s kurilskými ostrovy. Peking se hlásí k ostrovu Senkaku ovládaným Japonci a čas od času se ptá, kdo má vlastně suverenitu nad Okinawou a souostrovím Ryukyu? Existuje také donedávna utajovaná skutečnost. Jaká? Během druhé světové války japonské speciální služby posílali občany Sovětského svazu a Číny do vězení 731. zvláštního oddělení armády Kwantung. Tam byly předmětem testování bakteriologických zbraní s následnou smrtí. Mezi veřejně dostupnými archivními materiály FSB je protokol o jednom z výslechů posledního vrchního velitele armády Kvantung Otozo Yamada. Výslechy byly provedeny v letech 1947 a 49 v rámci přípravy Chabarovského procesu. Podle Yamady vyšetřovací dokumenty naznačují, že ve vězení oddělení 731 byli vězněni Číňané, Rusové, Korejci a další, kteří byli určeni pro experimenty. Po předložení fotokopií výňatků ze zpráv oddělení Dajerenské a Madujan policie, tedy císařského četnictva, o zvláštním odeslání osob podezřelých z příslušností k sovětské rozvědce, Yamada přiznal, že sovětští občané podezřelí z protijaponských aktivit byli posláni do oddělení 731 ke zničení. V oddíle 731 a 100 byly prováděny experimenty na lidech s bakteriemi moru, antraxu, cholery, tyfu a plynové gangrény. Podle vzpomínek zaměstnanců oddělení 731 zahynulo ve zdech laboratoří až 10 000 lidí. Císařské četnictvo v té době plnilo funkci bezpečnostní služby Japonska. Zvláštní zásilky tvořili lidé určení k vyhlazení pomocí živých bakteriologických prostředků. Tito lidé se cynicky označovali jako polena. Zmiňuji se krátce o probuzení ducha 30. let ve východní Asii, protože nepoučitelné elity poválečného Japonska a jeho spojence USA ve vztahu k Ruské federaci – Proti ruské první olympijské hry bez diváků v Tokiu 2021 a dlouhá historická paměť Aziatů nedovolují ignorovat historické skutečnosti a nezaplacený účet nacházející se na stole vlády Japonska. Krátce připomínám mladým evropským politikům a diplomatům, že 8. srpna 1945 Sovětský svaz majíc nesporné důkazy o tom, že Japonsko připravuje nasazení bakteriologické bomby Iší a aktivně podporuje spojenecké Německo, vyhlásil japonskou válku. 9. srpna začalo tažení sovětských vojsk na Dálný východ, které skončilo porážkou a kapitulací skupiny Kwantung a poté kapitulací oficiálního Tokia. Čtyři roky později byl osud v Chabarovsku. Tam 25. až 30. prosince 1949 vojenský tribunál Primorského vojenského okruhu posuzoval případ obvinění japonské armády při přípravě a použití bakteriologických zbraní. Yamada obdržel 25 let v pracovním táboře, v té době nejvyšší trest v Sovětském svazu. Vedoucí oddělení 731 Mikrobiolog, generál poručík Shiro Ishii, žijící v letech 1892 až 1959, jehož jméno nesla bakteriologická bomba, unikl trestu. V roce 1945 se ho ujmuli američané, pro které později pracoval jak ve Spojených státech, tak i v Japonsku, kde v roce 1959 zemřel. Za zmínku v příspěvku stojí následující fakta. Ishii již v roce 1927 se zasazoval o vytvoření japonského programu biologických zbraní a v roce 1928 zahájil dvouleté turné po západě, kde provedl rozsáhlý výzkum účinků biologické války a jejího vývoje od první světové války. Ishii byl známý láskou k alkoholu, mnohoženstvím a nevěrou přesto měl velké štěstí. Ishii byl zatčen americkými úřady během okupace Japonska a spolu s dalšími zajatci měl být vyslýchán sovětskými úřady. Místo toho se Ishii podařilo vyjednat a v roce 1946 získat imunitu od stíhání japonských válečných zločinů před tokijským tribunálem výměnou za jejich úplné odhalení. Žádost sovětských úřadů, aby pro dvě stíhání Spojené státy odmítly na základě vyhodnocení zpráv vyšetřujících amerických mikrobiologů. Mezi nimi byl i doktor Edwin Hill, náčelník známého Ford Derrick. Ve své zprávě psal, že informace od Iši jsou naprosto neocenitelné, že by to nikdy nemohlo být získáno ve Spojených státech kvůli skrupulím spojeným s experimenty na lidech a že informace byly získány poměrně levně. Dne 6. května 1947 Douglas MacArthur napsal do Washingtonu D.C., že další údaje, případně některá prohlášení Ishii, lze pravděpodobně získat informováním zúčastněných Japonců, že informace budou uchovávány ve spravodajských kanálech a nebudou použity jako důkaz válečných zločinů. Jak by tomu nebylo, japonská armádní výstavní skříň 731 válečných zločinů v Harbínu dodnes slouží jako muzeum jednotky a zvěrstev, které páchala. Muzeum, archivy a nové zákony podporují historickou paměť Čínské lidové republiky a Ruské federace. Proto nelze vyloučit, že pokud Čína a Rusko se domluví a s pomocí agresivity USA oslabí nebo dokonce zničí bezpečnostní smlouvu mezi Japonskem a Spojenými státy, bude možné si představit, že přijde pozdní test a ostrovy budou Japonsku odebrány diplomaticky nebo vojensky. Ne s pomocí jaderných zbraní, ale nových exotických vojenských technologií. Ty se již částečně používají nebo testují pro případ zhoršení situace. Nenadarmo varuje americké výzkumné středisko na Univerzitě v Sydney, že rakety a letadla čínské lidové osvobozenecké armády. Mohou v krátké době zasáhnout z jihu spojenecké základny v Japonsku a tak zajistit odzbrojující bombardovací útoky sovětským námořnictvem a letectvem ze severu. Takovýmto konáním by Peking a Moskva mohly získat dostatek času na dosažení svých cílů. Čas bude mnohem kratší než ten, který budou potřebovat k přesunu američtí vojáci pod palbou obou velmocí, aby zastavili agresy. Oslabené Japonsko bez garance Spojených států se tak může stát výhodnou kartou v geopolitické strategické hře tří velmocí, protože umožní mimo jiné vyměnit americkou tichooceánskou strategii 50 let za novou. Na tomto místě si dovolí připomenout předem zmíněný rok 1939, osud Polska a následné dění v Evropě a ve světě, Jestliže japonské elity se zdravým rozumem již dnes neměly klidně spát, to americké by se měly alespoň ptát, jestli potřebují, chtějí nebo si přejí hrát roli britských a francouzských státníků 30. let. Ti si totiž mysleli, že mohou Hitlera uklidnit uspokojením jeho neukojitelného hladu po území, imperiálním postavení a pomstě za minulá rozhodnutí případný a nevylučitelný rozpad Ruské federace a Číny nebo boj mezi nimi v budoucnu nemohou sloužit jako útěcha pro Japonsko, Spojené státy a Evropskou unii, pokud bude vůbec ještě existovat v nám známé podobě. Poznámky k zamyšlení. Pocit osamělosti je nutností všech národů a civilizací, které vytvořili. Odtud vyrůstá kritérium přítel nebo nepřítel, na kterém je postavena etika a základ jakékoliv národní psychologie. Proto globalismus, v podstatě představující kapitalistickou verzi proletářského internacionalismu, vytvořil společnost, ve které na jedné straně mají mladí lidé potíže se socializací a na druhé straně globalismus je pro ně populární a akceptovatelný. Proč? Protože například pro obdržení práce je stále důležitější umět používat počítač, umět anglicky a získat znalosti v oblasti úzké specializace. Žádné kontextuální znalosti historie, matematiky, fyziky a praxe v kritickém, laterálním či jiném myšlení nebo jak překonávat překážky nejsou požadovány. Mladí lidé takto vstupují do světa hodnot globalismu stávají se moderními otroky, pokud mají práci a pokud ne, lidským odpadem. Jeden ze způsobů jeho zpracování se toho času testuje na celém světě. Voličům se proto nabízí dvě extrémní možnosti účasti ve volbách, protože žádná zlatá střední cesta neexistuje a platí Shakespeareova slova být či nebýt, to je očtu běží. Následující web jsem ještě v monitoru neměl, ale všechno bývá někdy poprvé. Tak i non-serviam, který o sobě prohlašuje, že se jedná o dezinformační blok plný nenávisti, xenofobie, rasismu a ruské propagandy. To říkám proto, abych ušetřil práci takovým individuím, jako jsou Cemper, či spolky Neleš, Semantic Vision. Nadační fond nezávislé žurnalistiky, slovenští konspirátory SK nebo zvol si info. A konec konců i čučkaři krajského generála. Tak jdem na to. Non serviam a jeho mediální hovínka speciál Afghánistán. O Afghánistánu nevím prakticky nic, Stejně jako o 99,99 setinám ,99 procent těch, co nám teď pomocí záplavy mediální hovínek vysvětlují, co se tam stalo, proč se to stalo a co bude určitě dál, tak báječný materiál jsem nemohl nechat ladem. Krátký geopolitický úvod. Afghánistán je chudá a hornatá azijská země, ve které v středověkých podmínkách žije bohabojný lid, který se tradičně věnuje válčení mezi sebou, ignorováním marných pokusů vlád vládnout a pěstování opia. V době, kdy neválčí mezi sebou, válčí posledních cirka 170 let a mimořádně úspěšně s nejrůznějšími okupanty. Fousatí negramoti tak postupně porazili a zesměšnili největší velmoci – Velkou Británii, Sovětský svaz a nyní Spojené státy. Společně s jim tak v tomto oboru patří světový primát. Není moc věcí, co bych jako Čech těmto dvěma národům záviděl, ale tohle fakt jo. Můj názor na oficiální důvod nyní již ukončené operace Trvalá svoboda je ten – že Afgánci nikdy nikoho nenapadli a nikdy nešířili terorismus. Teroristé z 11. září nebyli Afgánci a Afghánistán s tím neměl nic společného. Takzvanou al qaidu která byla hlavním záminkou agrese, původně stvořili, vycvičili a financovali sami američané. Většina útočníků byli Saudové a Bin Laden se skrýval v Pákistánu. Ovšem, Saudská Arábie a Pakistán jsou američtí spojenci, že? Takže jako obětní beránek byl prostě vybrán Afghánistán. Což mi vždycky přišlo, vzhledem k jeho historii, jako opravdu výborný nápad. Co pro boha čekali? Jediné, co Afgánci zjevně chtějí, je, aby se do nich nikdo furt nemontoval a nepokoušel se nějak společensky upgradeovat. Jako společnost jsou sice tak asi tisíc let pozadu za Evropou, to je fakt. Ovšem, komu žalovati? Nikoho soudného proto nemůže překvapit, že se i k liberální demokracii postavili zhruba stejně, jako by se k ní stavila křesťanská Evropa 11. století. Kdo chce o Afghánistánu vědět víc, nechť vynechá českou televizi a spol a zaměří se na zdroje, co o něm fakt něco vědí. A i v tom případě pečlivě vybírat. Teď už ale slíbená afgánská hovínka. Není násilné vstupování jako násilné vstupování. A začneme právě českou televizí a poslancem Vojtěchem Pikalem, který sice v sobotu u rozhlasu moc hezky hovořil o okupaci sovětské. Nicméně následně z něj vypadla zajímavá myšlenka vstažitelná i na Afghánistán. Cituji. Ta věc, kterou je třeba si do budoucnosti, že prostě vstupovat násilně z vnějšku do vnitřních politických procesů cizího státu prostě není správně. Velice inteligentní názor, který podepisuju. Jediné, co mi na tom vadí, je fakt, že jsem si nevšiml, že by piráti někdy vystupovali proti okupaci Afghánistánu, či alespoň proti naší účasti na ní. Protože to byla okupace. Úplně stejná jako ta sovětská u nás a na to i my konkrétně jsme přece přímo učebnicově stoupili násilně z mějšku do vnitřních politických procesů cizího státu. Protože se nám afgánské procesy nelíbily stejně, jako se Sovětům nelíbily v roce 1968 ty naše. Takže jak, pikale? Platí ten tvůj blábol univerzálně nebo účel světí prostředky? A to se vyplatí. Co mě osobně se moc líbilo, bylo to, jak platné byly obecně západu a konkrétně nám tajné služby – které státy zřizují a štědře platí právě proto, aby se taková překvapení nestávala. Kde byla CIA a ten další milion amerických tajných služeb? Kde byl český úzis? Nebyli za 20 let schopni získat zdroj informací? A nejen, že tajné služby nám byly úplně k hovnu, ale dokonce ještě šířily dezinformace. Co naši netuším, ale příkladně ty americké nedávno věštili, že pro západní kolaborantská vláda vydrží nápor Talibanu ještě měsíce a do konce roky. K čemu nám jsou takový špioni na baterky? Vyhnali nás. Za trest je neuznáme. Čeští politici jsou zajedno v tom, že Česko vládu Talibanu neuzná. Hmm, hmm. Když jsme po 28. říjnu 1918 založili republiku, přičem jsme předtím svrhli starý režim a posléze se násilím vypořádali s tou částí společnosti, která ji nechtěla, například Němci a Maďaři, a vnutili jim svou vizi, nikdo takové ofuky nedělal. Když se z občanské války, násilí a brutality zrodilo Kosovo, stát rovněž plný pro Evropu potenciálně nebezpečných lidí, Mohli jsme se s uznáním přetrhnout. Fakt se bavím. A nejzábavnější je, Jurečka, Afgánci by museli dát jasné záruky v oblasti dodržování lidských práv s důrazem na postavení žen. Neříkej. Jsem si nevšim, že by s tím tež podmiňoval naše diplomatické styky třeba se Saudskou Arábií, Pakistánem či palestinskými Araby. Ačkoliv v oblasti lidských práv a důrazu na postavení žen jsou na tom velice podobně jako talibánský Afghánistán. Vesele o vážných věcech. I paní Petra, co sleduje perskou televizi, se pochopitelně v Afghánistánu vyjádřila. Zvolila lehkou a sarkastickou formu. Je to velice vtipné. Ruský velvyslanec v Kábulu si prý teď určitě lebedí. Zapadlé vlády, Všude vládl chaos, nepořádek, všichni kradli, země byla sužována korupcí. A Taliban zavede pořádek. Jestli zavede pořádek, nevím, ale že všude vládl chaos a nepořádek, všichni kradli a sužovali zemi korupcí, je prostě fakt. Paní Petra dále tepe skutečnost, že islámský Taliban zavádí islámské právo. No a co by měl zavádět? Liberální demokracii říznutou homosexualismem. Islámské právo je v řadě zemí, se kterými se kamarádíme a v těch si paní Petra Kozy nedělá. Taky nepřímo uvádí, že ruský velvyslanec je typický ruský alkoholik, což by mohlo sypat písek do soukolí jejich vztahů. Asi ho zná osobně. A k tomu asi jen dodám, že rozhodnutí Ruska nehysterčit a zachovat diplomatické vztahy s Kábulem mi přijde jako poměrně inteligentní. Mimochodem, proč není paní Petra statečná a rázná novinářka, co nejde ani pro facku daleko, teď jako zpravodajka v Kábulu? Mohla by sklízet solo kapry. Málo kdo tady má lepší kvalifikaci. A když se nebála do Čečenska? Ambasádu jim nedáme, radši ji zbouráme. A propos diplomaté, můj názor je ten, že v zájmu České republiky bylo, aby český velvyslanec zůstal na místě, jako třeba zůstal v Sýrii, a ne za mediálního potlesku a medailového deště prechat jak ze Stalingradu s českou vlajkou na hrudi a aplikovat za sebou spálenou zemi. Sice to působí famózně v médiích, ale zemi to rozhodně neposloužilo. Ty vole, kolika velvyslancům už Taliban v Kábulu uřízl hlavu. Pokud to celé ovšem bylo součástí vládní strategie nemluvit s Afghánistánem tak dlouho, dokud ho tím brutálním tlakem nedonutíme uskutečnit průmyslovou a sexuální revoluci, tak potom pardon, to se velice omlouvám. Kábulské ženy a jejich touhy. Kábulské ženy nechtějí burky, píšou hovinky. Velice relevantní informace, Pochopitelně nevylučují, že nějaké procento, spíše však promile afgánských žen, nechce nosit burku, ale vzhledem k malému množství nebudou asi moc směroplatný. Nějaký průzkumek z koláči by nebyl. Ten bych fakt rád viděl. Já zas nechci nosit respirátor a vládnoucí režim to taky nezajímá. Jde o součást náboženství a fertik. Takovéhle báboli mi navíc v situaci, kdy se západní oděvní firmy předstihují, kdo nabídne muslimským ženám fajnovější bojky, po poněkud cesty. Co Taliban všechno ovládl? Taky se hodně řeší, že Afghánistán má velké zásoby nerostného bohatství, které teď ovládl Taliban. Asi nejlepší byla tištěná i dnes, která vyplodila článek s titulkem, Taliban ovládl nerostné bohatství za bilion dolarů. Fakt ovládl? Jo. Jakože ho někomu vzali? Jo. No to je opravdu hrozný, že Afgánci budou po vyhnání okupantů o svém majetku rozhodovat zase sami. A i dnes pokračuje v krasojízdě, sice placeně, ale titulek stačí. Čína lační po afgánském nerostném bohatství. Hrůza, vidíte? Chudáci Afgánci budou muset litium do baterek prodávat raze Číňanům, který u nich kvůli tomu postaví infrastrukturu za miliardy dolarů. Katastrofa. Ale trochu mě uklidňuje, že po něm nelační alespoň nikdo ze západu. Hřib nikdy nesklame. Praha nabídne uprchlíkům z Afghánistánu městské byty. To je dobře, Takhle by jen zbytečně zeli prázdnotou, když každý pražský domorodec už byt má. Tlumočníci Asi málo kdo neslyšel o takzvaných afgánských tlumočnících. Oficiální terminologií – spolupracovníci České armády, z hlediska naprosté většiny afgánců, tedy okupantů. Jak jim říkají sami Afgánci, netuším, ale vzhledem k našim domácím zkušenostem hádám, že to asi nebude nic lichotivého. Soudím tedy, že pod eufemismus tlumočník se vešlo ledacos. Za prvé mi jich přijde nějak moc a za druhé vojáci určitě nepotřebovali jen tlumočit. Potřebovali jistě i informace například. Třeba o Talibanu. Jak rychle postupuje, co plánuje a tak. Takže se nám za ty peníze fakt vyplatili. Mimochodem, ta fotka, jak z Praze z letadla vystupují tlumočníci a ženská část je komplet zahalená, tam mě pobavila. Nemají tihle Afgánci milovat naši liberální kulturu? Jak to, že jejich jistě již emancipované ženy ty symboly diskriminace nejpozději hned po nástupu do letadla nesundaly? Ahmad říkal, že násil mu říkal, že jeho bratranec říkal. Suvéně největší podíl v celku afgánských mediálních hovínek ovšem zabírají informace o brutalitě Talibanu. Třeba jak nahání chudáky kolaboranty, odřezává jim kůži a láme kosti a když je nechytí, pobije alespoň příbuzný. Ano, to je možný. Ale silně pochybuju, že jde o masovou a řízenou záležitost – to za prvý a za druhý znám své papenheimské. Z článku často přímo vyplývá, že tyto informace pocházejí takřka bez výjimky. Ze zdroje jedna paní povídala. O několika nezávislých zdrojích si můžeme nechat jen zdát. A já si umím celkem dobře představit, že ti, co je šíří, mají právě na tomto typu informací nějaký zajímavý osobní zájem. Vycházím přitom ze zkušenosti, že během každé války se přesně tohle vždycky děje, vždycky to má nějaký konkrétní účel, přičemž vůle prostě jen informovat jim není a vždycky se později ukáže, že většinou šlo o účelové bláboli vystřeba třeba občanská válka v Sýrii a proslulé asadovo chemické útoky na děti. Když se objeví duha Tohle sice není hovínko, ale protože z mainstreamových producentů hovínek o tom pěkném počinu kulturní výměny nikdo ze záhadných důvodů neinformoval, tak to sem dávám. Zároveň se tím omlouvám panu Jaklovi za to, do jaké společnosti sem jeho střízlivý text díky tomu umístil. Kábulské ambasády USA a Velké Británie v červnu vyvěsily LGBT plus symboly. Výborný nápad a jeden z náznaků, proč to tam asi dopadlo, jak to dopadlo. Velice by mě zajímalo, jestli tyto země vyvěšují duhové vlajky i v Iráku, Saudské Arábii, Kataru, Ománu, Pakistánu či Kuwaitu. Závěrem své fundované analýzy situace v Afghánistánu bych už jen rád dodal, že pevný náznak, že sovy nejsou tím, čím se zdají být, jsem kdysi získal, když se na sociálních sítích objevily záběry, jak afgánské děti zuřivě házejí na projíždějící americké vojáky kameny. A co dál? Třeba toto. Mám před sebou zprávu, že vznikl nový zemědělský kolos. Rozbil žebříček největších latifundistů. Že v biznisu se zemědělskou půdou vznikl v Česku nový velký hráč. O jaké krásné pojmenování hráč? Asi je ten pojem odvozen od toho, že si s námi hrají. Dozvídám se, že společnost Forestland biznismena Petra nešetřila dlouholetého spolupracovníka miliardáře Pavla Tykače se stala jedním z největších soukromých majitelů polností. A že v okolí miliardáře Pavla Tykače sloučením tří firem zrodil se nový velký vlastník zemědělské půdy. Fúzí firem Fine Dream, Duke Group a Frost Flower vznikl pod novou hlavičkou Forestland hráč vlastnící téměř 12 000 hektarů zemědělských a lesních pozemků. Všechny tři společnosti vykonávají v podstatě totožnou podnikatelskou činnost a nebyl prý důvod držet a financovat jejich provoz separátně. Sloučením dojde nejen ke snížení nákladů zastoupení a administrativní zátěže, ale synergický efekt fúze se odrazí i v silnější pozici společnosti na trhu s nemovitostmi. To prosím k důvodům fúze sdělil jednatel Forestland, Petr nešetřil. Takže si zhrňme vznik společnosti Forestland. Fúze tří firem, Fine Dream, 8724 hektarů. Duku Group, 2013 hektarů. Frostflower 897 hektarů. Celkem 11 634 hektarů lesních a zemědělských pozemků. A teď to nejdůležitější. Majitel Charles Holt Yellow z Kypru. Fine Dream, Duku Group, Frostflower – a jejich matka Charles Holt Jelou z Kypru. Všechno takové tuzemské, všechno takové typicky české. Nepochybně i daně. Ovšem musím konstatovat, že je to velice správný postup, jen více takto odvážných lidí a hlavně nenechat se odradit planými a hloupými řečmi závistivých a neschopných lidí. Že nebudeme vlastnit nic, vážení. O tom jsme rozhodli již v roce 1989 s velkou pompou a nadšením nic nedbajíce na hrubé urážky těch, kteří to tenkrát neschvalovali. Že jsme si tenkrát mysleli, že to bude jinak. No to je přesně to, co nás staví do role hlupáků, kteří byli použiti jako užiteční blbci, ba dokonce idioti, ke schvalování protilidových a protinárodních zájmů. Jen jsem se z té zprávy nedozvěděl, jestli na té půdě budou hospodařit nebo vydělávat na kšeftování se zemědělskou půdou či na tom, že nakoupí zemědělskou a počase až uplatí někoho, kdo ji vyjme ze zemědělského fondu, ji prodají jako stavební parcely pro logistická centra, kterých je u nás tragicky málo. A nebo se to rozprodá bohatým Arabům, Turkům, či prosazovatelům Green Dealu a kdo ví komu ještě. Díky prozíravé politice našich vládnoucích elit, nebo spíše jelit, se konečně tato země zbaví všeho a bude za všechno platit jen a pouze nájem. Pardon, bude vše sdílet. Takhle se vážení hrají monopoly v reálu. Abychom se definitivně přesvědčili o tom, že lidská blbost nezná mezí. Abychom se definitivně přesvědčili, že fanatismus jde ruku v ruce s kariérismem a slouhovstvím v číchsi službách, přičemž je to pro mnohé mantra spojená se zvukem harfrajských, tak si zase jednou dáme Josefa Vohnouta z Defenzu a jeho Zakazuje se kýchat v práci. Zákeřnost svědků covidových mne vždy dokázala překvapovat, ale tento případ je perla nad perly. Neuvěřitelné se stalo skutkem. Státní zástupce vydal usnesení o zahájení trestního stíhání pro soudkyni, která v práci kýchala. Tento neslíchaný zločin spáchala poté, co jí skončila karanténa na nejstrašnější nemoc na světě. Kýchající soudkyně šíří zhoubu. Státní zástupce zahájil trestní stíhání soudkyně, protože v práci kýchla. Překvapivě to není vtip, ale fakt. I když po všem, co se stalo, bych slovo překvapivě psát neměl. Soudkyně v práci kýchla a bdělé oko udavačky bylo na místě. Prokurátor nezaváhal. A má úžasný případ, který se zapíše do dějin. Který čapek nám to sepíše a která Muchinová vytesá tyto skromné hrdiny naší doby? Má to sice nějaké drobné zádrhely a to, že k trestnímu stíhání soudce potřebuje souhlas prezidenta republiky, protože to bylo v souvislosti s výkonem funkce oné zločinné soudkyně. Je fajn vědět, že kontrolu práce policie a boj s kriminalitou má na starosti takto dobře s právem obeznámený prokurátor. Lidi znalé situace naprostá nekompetentnost prokurátora nijak nepřekvapuje. Nenadarmo se tomuto úřadu mezi právníky říká hřbitov iluzí. Zajímavé je na celém případu to, že oznámení podala souduška kolegyně, která má manžela zrovinka na státním zastupitelství. Zajímavá kombinace, že? Ale i to už dneska nikoho nepřekvapí. Festival naprosté nezákonnosti, který se předvádí za poslední rok, je až groteskní. Čtenáři tohoto webu jistě najdou mnohé příklady rozsáhlé nezákonnosti už v dobách předcovidových, v čemž jim musím dát zapravdu. Ale to jen nebylo tak moc vidět. Ono je to trochu kouzlo nechtěného. Propaganda jede na plné obrátky, a tak na ta svinstva páchaná státní zprávou dopadá záře reflektorů veřejné pozornosti. Státní zástupce tedy nezaváhal, nastavil svou bílou hruť nebezpečí. A já se konat usnesením o zahájení trestního stíhání s příznačně vysoce vybroušeným citem pro zákonnost, včetně zásady použití trestního práva jako poslední možnosti. Nač se zdržovat nějakým prošetřením, procesními nesmysly, společenskou nebezpečností či zvažováním smysluplnosti takového trestního stíhání. Prostě je doba, kdy není čas na takové podružnosti. Protože lidé nám umírají. Paní v práci kýchla: A to je příznak, z toho logicky vyplývá, že vědomně šířila nakažlivou chorobu. Koho by zajímaly nějaké výmluvy na prodělanou nemoc? Nebo to, že to nejspíš slyšela jen jedna udavačka? Sprostá podezřelá se jen maskuje a zneužívá humanity našich zákonů. Předseda Kejského soudu chápe rychle. Ke cti předsedy krajského soudu nutno dodat, že pochopil i hned, oč běží. Že koronavirus je jen chabá záminka a jde o vytvoření precedentu, kdy lze neposlušného soudce vystavit rovnou trestnímu stíhání. A když to dobře půjde, tak i odsoudit. Jde hlavně o zachování nezávislosti soudců tak, aby se nebáli rozhodovat. Zejména, když je vládě hodně nepříjemné, že soudy drze rozhodují proti jejímu právnímu názoru. Sice to obalí do toho, že je to špatně odůvodněné, ale i tak vláda nevypadá nějak moc dobře, že jako vydává protizákonná nařízení. Rozrušuje to jednotnou frontu lidu a ten je pak ideologicky rozkolísaný. Proto je potřeba soudcům ukázat, kde je jejich místo. Zdánlivě jde o banální spor mezi dvěma kolegyněmi, která má větší prsa, ale v reálu běží o velice citlivou věc. Je to hodně velké varování pro soudce. Nehájili jste práva lidí proti koronateroru a revoluce vám náhle zaklepala na dveře. Tak to chodí, milí soudci. Vzpomeňte si na archetyp hesla o revoluci požírající své děti. Maxíka Robespierre tak dlouho ordinoval vynález doktora Gilotína ostatním, až na tu medicínu zahynul sám. Jen dodám, že nešel do pekla sám, ale s ním se na cestu do vydalo jeho pár souputníků, včetně jemu odaných a ke všemu ochotných katů. Hodno zapamatování je to, že se to opakuje dost často. Prostě přijmete hru proti pravidlům a najednou nejste nezranitelní. Kdybyste hned na začátku vládě zatehli tipec anebo zkusili třeba pandemický zákon prohlásit za neústavní, tak se teď nemusíte třást strachy při každém kýchnutí. Je to velice poučné, že? Celý postup státního zástupce je tak trochu protizákonný, tak trochu protiústavní a tak trochu smrdí totalitou. Myslíte si, že vám se to stát nemůže? Myslíte si, že vás lidé budou bránit? Že profese soudců pravidelně obsazuje čelní místo žebříčků popularity? Ono se nenadarmo říká, čin čertu dobře, peklem se ti odmění. Zejména si všimněte toho zlověstného tónu článku, kde se jasně píše, že to sice není procesně v pořádku, ale případ stále běží. Zejména formulace procesní nedostatek jasně v běžném občanu navodí takový pocit, že jde jen o nějaký papír nebo chybí razítko, které nemá praktický význam. Ale v právu je to tak, že procesní je naprostý základ. Je to jako by se prodávalo auto bez kol, volantu a motoru a prodejce tvrdil, že se jedná o plnohodnotné vozidlo. Pod pojmem procesně chybný je nutné vnímat protizákony. Banalitou to vždycky začne. Zároveň to také potvrzuje, že úřednická mašinérie se vymkla politikům spod kontroly a ohrožuje samotnou podstatu uspořádání státu. Řeknete si, ale nepřehání autore, jde jen o spor dvou bab. Prostě banální záležitost. No to mi promiňte, ale dovolil bych si připomenout, že na začátku tohoto šílenství bylo jen doporučení dát si před ústa nějaký ten hadřík. Nic, co by stálo za řeč, že? Naprostá banalita, vždyť o co jde, ne? Je to jen na 14 dnů. A co se z toho vyvinulo? Nenadarmo v politice platí, kde ustoupíte opíť, ztratíte rovnou celý lán. Pokud tohle státnímu zástupci bez trestu projde, znamená to, že jste prokurátorům vydání na milost a nemilost. Soudce se jejich požadavku ani neodváží vzdorovat, neboť by se mu lehce mohlo stát, že bude slyšen kýchat. Možná je čas si uvědomit, že jsme všichni na jedné lodi. A poslední dnešní příspěvek bych mohl nazvat Přišlo mi mailem. Ono mi to skutečně přišlo e-mailem, leč musím se přiznat, že jsem nějak nepátel, zda jde skutečně o autentické výroky uvedených lidí, nebo se na ně někdo jen odvolává. Ovšem, ovšem ty výroky jsou zajímavé, takže vlastně je nepodstatné kdo, ale co řekl. Tak nejprve Milan Lasica Něktorí ľudia mají plno řečí o tom, akou planétu tu zanecháme pre naše děti. Ale absolutně ich nezaujíma, aké děti tu zanechávají pre našu planétu. A teď Jarek Nohavica Slyšel jsem ve zprávách, že ministrině Maláčová navrhuje dát soudcům další rouškovné číslo 2 a hned se ozývají hlasy: kde na to chceme vzít? Představuje to dalších 15 milionů z již bez tak strašně nevyrovnaného rozpočtu. Tak mě napadlo, jelikož jsem taky důchodce, tedy Dármo který se podílel na podporování minulého zločinného režimu tím, že jsem chodil do práce, neemigroval jsem, dokonce jsem nepodepsal chartu a ani antichartu, že bych se měl za to stydět a tohoto populistického daru se zřeknout. Abych nekurvil úsilí mladší generaci naší budoucnosti. Jistě je mnoho jiných způsobů, jak těch 15 milionů použít, než je spát do chřtánu generaci, která tu už pomalu nemá co dělat. Takto ušetřené peníze věnovat poslancům, jejichž platy nerostou tak, jak by si sami představovali. Dále je věnovat umělcům, kteří kvůli opatřením vlády nikoli pandemii koronaviru přicházejí o miliony. Dotovat politiky, kteří vědí, že cokoliv vláda udělá, je naprosté selhání, například šéf ODS. Aby měli prostředky ukázat ostatním, jak se to má dělat. Nakoupit 100 milionů dávek vakcíny pro jistotu. Aby někteří politici a celebrity, kteří ještě nejsou 80 plus, například Olga Somerová, nemuseli předbíhat ve frontě. To je přece nedůstojné, jako když pasažéři Titaniku předbíhali ve frontě o místo v záchranných čunech. A pak se mi v e-mailu objevila fotka ulice jakéhosi města zaplavená při povodni. Tou ulicí projíždí dvě velké vojenské sanitky, kterým sahá voda až po okna. A u toho je napsáno. Jen si představte, v budoucnu budou při takových katastrofách použity pouze elektromobily. Na okamžik by bylo jen několik jiskér, došlo by ke zkratu a to by bylo vše. Povodně, žádná elektřina a žádné funkční spalovací motory – jak může někdo věřit v tohle zelené hovno? No prosím, už jsme zase na konci. Ostatně jako vždy po uplynutí hodiny vyhrazené pro monitor. Ale ještě než se s vámi rozloučím, dovolím si vás pozvat k poslechu již čtrnácté části četby z knihy Nikolaje Viktoroviče Starikova Kdo přinutil Hitlera přepadnout Stalina – která začíná i hned po skončení následného pořadu studia Beta, po deváté. Když jsem v dnešním pořadu zmínil Jarka Nohavicu, tak dnešní plavbu monitoru ukončíme jeho písničkou. Na závěr mi nezbývá, než použít obvyklou formulaci. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi tentokrát až do pondělí loučí Ivan Votava. Naschledanou.